Tak dobrý večer, dobré odpoledne, dobré ráno, dobrý den, řekněme souhrně. Ale jak říká náš přítel Jiří Mansfeld, je to internetová televize a záleží skutečně jenom pouze na vás, kdy si nás pustíte a nebo nepustíte. Vítám Karla Růžičku. Děkuji, Milano Jirokytko, za přivítání a pojďme tedy na YouTube. Pojďme na YouTube a tam dáme ten pořad, který se jmenuje Nekonečný příběh Halo noviny. Takže co přináší Halo noviny v úterý 13. července roku 2010? Otvírák je o nezaměstnanosti. Nezaměstnost dočasně snižují jen sezónní práce. Volných pracovních míst téměř nepřibývá. Naopak vlastně na jedno občana, na jedno volné místo připadá asi 16 nezaměstnaných, čili veškeré slova o tom, že lidé jsou hodní pracovat, naráží na fakt, že skutečně jenom nějakých 7 nebo 6% by se mohlo zaměstnat a zbylých 94-93% by zůstalo bez práce i přes svou nejlepší vůli. Koalice podepsala smlouvu. V pondělí v podvečer 3 koaliční strany ODS, strana věcí veřejných a TOP 09 podepsali koaliční smlouvu pro příští léta. Věci veřejné po vnitrostranickém referendu, kterou se účastnili na celé 4 000 lidí. To byla zajímavá. 78% zajímavá akce, Karla. Bylo pro vstup do koalice, 22% véčkařů bylo proti. Přitom celkem mají registrovaných členů 18 000 a z toho nakonec zdá se, že se zúčastnilo nějakých 22%, což teda nakonec není tolik. Měřík tam skákalo stále ano, ano, ano. Potom, jak víme o našich přátelů na Facebooku, se ti, kteří již někdy dříve zahlasovali ne, nebyli takzvaně připuštěni k dalšímu hlasování a jako to jsou autentická prostě fakta, to nás jako samozřejmě netěší, ale přímo na demokracie dostala tady další ránu od takzvaných obhájců přímé demokracie. Tak, tak. No, v té koalici, k tomu se potom vrátíme do koaliční smlouvy v druhé části, to je delší, podrobnější. Spíš bych teď se dotkl toho, že končí vláda kompromisu, takzvaná úřednická vláda po 14 měsících původně měla být asi na 6 měsíců, nakonec se jí to natáhlo na 8 měsíců, nakonec se to natáhlo na 14. Čili Jan Fischer a jeho tým skončili v pondělí, nebo v úterý má být jmenována nová vláda. Premiér odcházející Jan Fischer si pochválil komunikaci mezi ministry, že byla dobrá, že proces vládnutí byl neskandální a že se teda podařilo splnit řadu z těch úkolů, které vláda měla. Na druhou stranu nepodařily se některé zásadní věci, které potřebují politický mandát, takže ten vláda předává vládě, která vyšla z voleb. Předsedou VKSČM na Fischerovu vládu nahlíží takto. Myslím, že to byla vláda kompromisu, který ovšem nebyl veden ve prospěch všech občanů České republiky. Byl to kompromis ve prospěch bankovních struktur a velkých podniků, což sice umožnilo, aby dramaticky nerostla nezaměstnanost, ale na druhou stranu to znamenalo přijetí tzv. Jantova balíčku a zrušení sociální situace řady občanů, neřešení nezaměstnanosti a prohlubování krizových jevů. Pavel Kováček k tomu mimo jiné dodal, že Fischerové vládě se podařilo napravit reputaci vládního tělesa u občanů. Jak ty jsi viděl vládu kompromisu? Tak ten kompromis byl samozřejmě, řekněme, mezi ČSSD a ODS, plus ten, jak se říkalo, fíkový zelený list. Ten tam rychle opadával, ale ten tam vyzoutl a opadl, jak si tam se ukázalo, že ty hybné síly tam byly tady z těch dvou stran, ale především tam šlo o tu přípravu na vlastně ty volby, na oddálení těch voleb, jak rozhodnul ústavní soud, aby se otřesené pravicové síly prostě zkonsolidovaly a co se jim povedlo, nabídly tam ty vábničky TOP 09 a VV a tím pádem asi zřejmě ta vláda z hlediska
konstruktérů nebo zadavatelů tu svou úlohu splnila a konec konců premiér Fischer byl odměněn velice lukrativním postem, o kterém si mohou ostatní premiéři a možná i prezidenti nechat jenom zdát. Asi tak. No je pravda, že vláda vlastně to plánko padla po 3 měsících, když způsobila 3 velké skandály na Evropském fóru unijním, ačkoliv to nějak nechtěli přiznat, že ano, vyjádření vůbec teda řešení krize při okupaci pásma Gazy, to byl první velký skandál do Polankovy vlády a jejího ministra zahraničí pana Schwarzenberga, pak to byla plynová krize, kterou taky nějak nemohli pořešit, takže pro všechny rozumné lidi, objektivně hledící na věc, byla Fischerova vláda skutečně spásou. To, že teda padla Topolánková vláda a Topolánkovci to několik měsíců odloukali, že jak já, to byla tragédie. Tragédie to nebyla tragédií, bylo to, že opozice, hlavně ta Paroubkovská, nevěděla, co náhle s mocí, která jí spadla do klína. No právě, no. To je ten problém, který si potom sociální demokracie velice vymstil, protože nenabídla alternativu, tím pádem se zapomněl na ty průšvihy a lidé skočili právě na ty připravené vábničky. Tak, tak. No pojďme dále, rychle v našem první části našeho přehledu. Japonsko v patu, jak už jsme včera avizovali, volby do horní sněmovny, do sněmovny poradců. V Japonsku skončily, jak odhady naznačovaly, vláda levostředá přišla o většinu, takže nyní to tam bude daleko mít horší. Fotbalové mistrovství světa má na 74 obětí, ne přímo v jižní Africe, ale při sledování finále došlo ke 2 bombovým útokům v Kampale v Ugandě a ty si vyžádali přinejmenším téměř 3/4 stovky obětí, další patrně ještě budou následovat. Na zdravotní pojištění nešetřete, výzva pro ty, kteří jdou do zahraničí, odvede si na odpočineme, i když by měly přijít nějaké bouřky, ale asi budou místní a jenom takové prudké, čili moc to neschladí. Stěhování slovanské epopeje asi nebude bez problémů. Rozhovor je s Janem Rejským, předsedou odborového svazu DOSI a připravovaná opatření vlády vezmou lidem práci a ochranu. Věnuje se jak otázkám pro nezaměstnanosti, tak i zákonníku práce. Že by se odboráři probouzali? No, nevím, nevím. Uvidíme, co to s nimi provede. Je pravda, že i šéfe odborových svazů si často posteskli, že by samozřejmě šli častěji do ulic, kdyby řadoví odboráři neměli chaty a chalupy, na které musí jít. Členská základna je zklamala. Jasně. Čili ono je to asi tam oboustranné, že je těžké asi některé lidi dát do pohybu. Už jenom založit odborovou organizaci někde dá velký problém. Někteří to berou jako podratnou činnost. No. Na stránce ekonomiky růst některých cen zboží začíná nabírat tempo, když vlastně celková hladina spíše stagnuje. Prodej Bček a Cček dojíždí, týká se to ledniček a mrazníček, nižší energetické třídy. S hospodářskou krizí se na řeky vrací vodáci, krize nekončí, varují odborníci v Německu. Z domova z regionu moc závislí na těžbě, chemička zase na bankách. Je to o nezaměstnanosti v severních Čechách. Další pokus o posun v kauze Chebský les. Zahraničáři, Švýcarsko nevydá Polonského do Spojených států amerických. SPD a Zelení na západě v koalici po 2 měsících od voleb v severním Porýní ve Westfálsku. Konečně zdá se, že se došlo k dohodě o vládě. Ruská média se vysmívají skandálu s příchutí maškarády, že to byla fraška vlastně působení té jedenáctky. Vidíš to, my jsme se tomu smáli. Asi předčasně, tak ona to byla jako fraška. Ona to nebyla komedie. Zpravodajská, ona to byla fraška. Mezinárodní.